Zaručená metoda, jak zhubnout do plavek za měsíc. Zaručená dieta a podobné žvásty. Co se vám prožene hlavou, když tyhle věci slyšíte? Já už tomu nevěřím. A co na to říká náš host, výživový poradce Martin Jelínek? Dobrý den. Krásný dobrý den. Co říkáte na tyhle titulky a slova, když někde slyšíte zaručená dieta, nová metoda a podobně? Vy děláte ve výživě díl jak 20 let. Za ta léta je to pro mě v podstatě rychlý důkaz toho, že se jedná o ryze vyprofilovaný marketing někoho, kdo chce rychle zbohatnout. Lidi na to slyší, protože převážná část populace, a tím nemyslím jenom tu naší českou, to platí globálně, projevuje typické stádové či stádní chování a má tendenci zjednodušeně řečeno nepřemýšlet. Jaký je váš pohled na obor výživového poradenství v současné době? Výživové poradenství, ostatně jako všechny ostatní jiné obory, má tendenci se vyvíjet, což je samozřejmě dobře. Dvojnásob dobře je to z toho důvodu, že výživové poradenství jako takové, jako profese, v dnešní době stále ještě spadá do kategorie živností volných, nikoli vázaných, byť se už připravují určité změny, kdy se plánuje přesun do živností vázaných, byť je velká otázka, kdy to bude, ale ten trend je tady už nastartován. A jakmile k tomu dojde, tak dojde i k výraznému zkvalitnění tohoto oboru. V podstatě se profesionalizujeme jako ostatní obory a za mě jednoznačně je to dobře, protože takzvaných výživových poradců neboli lidí, kteří vám kecají do výživy z jakéhokoliv úhlu pohledu a bohužel ta praxe ukazuje na to, že mají tendenci si informace více cucat z prstu, než zaujímat jakýkoliv kritický pohled či brát v potaz vědecké studie či data jako taková, která v dnešní době máme k dispozici, tak bohužel ta situace taková, jaká je na trhu. Posluchači mého podcastu to už o mě dobře vědí, já hubnu celý život. Podařilo se mi zhubnout díky bohu za 50 kilo za rok. A vlastně jako neobešlo se to prostě bez té reálné změny návyků a nebylo to snadné. Jo? I když dneska z určitého úhlu pohledu si říkám, že to vlastně snadný bylo, protože stačilo změnit opravdu jenom pár návyků a mít možná trošku pevnou vůli a vidět, proč to dělám. Ale já jsem fakt zkoušel, já jsem znal všechny diety. Já toho měl načtenýho. Ale jako, já věděl, jak mám zhubnout. Já věděl, že tohle nemá místa. Já věděl, že se mám hýbat, ale stejně jsem to nedělal. Protože prostě jako u jídla se nerozhodujete podle rácia. Když jdete jako do restaurace, řeknete si pětkrát, že si ten smažák nedáte. A pak si ho dají dva kolegové u toho oběda. Tak dvakrát masknete a objednáte si ho, že jo, ten smažák. A tady se možná ukazuje, jak se máme jako lidé řízení emocema. A ne tím ráciem, protože my to všechno už víme, jak máme jíst často, co máme jíst, ale nedokážeme se tím řídit. Máte na to podobný pohled? Z faktického hlediska jsme se jako lidstvo velmi elegantně titulovali jako homo sapiens sapiens, tedy člověk dvakrát moudrý. A když se na to podíváme z toho pragmatického úhlu pohledu, tak nespochybnitelným faktem je to, že člověk je spíše tvor emocionální, který čas od času aktivuje i svoje mozkové závity a začne přemýšlet. Mně se líbí u vás, že mluvíte i z vlastní zkušenosti, protože já o vás vím, že vy jste hodně experimentoval se stravou, nevím teda, jak to máte teď, no, co jsem si naposlouchal v pár podcastech, ať už to bylo vegetariánství, vím, že pak jste byl chvíli i veganem, nevím, jak to máte teďka. A vlastně se mi tam jako líbilo v tom jednom podcastu, kde jste zmiňoval, že jste si zjistil, že jste byl najednou otrokem jídla, jako vegan. To je trefný postřeh. U mě to bylo tak, že já jsem původně vystudoval vědu, jsem vystudovaný přírodovědec s tím, že jsem se neúplně trefil do svého profesního oboru, byť na stranu druhou hodně čerpám z toho, co jsem vystudoval, byť respektive ty obory jsou velmi podobné, příbuzné.
A faktem je, že mě vždycky bavilo dělat spíše více do praxe, než do teorie. Takže na straně jedné, ano, už nějaký 24 let učím, takže jsem profesně pedagogem. Na stranu druhou praxe mi jasně ukázala, že jenom nějaká výuka a přednášení a prezentace různých modelů a dat a tabulek a grafů, než by nikam nevedlo, ale nevede to k tomu, co si představuju, že bych mohl mít potenciál ve společnosti změnit. A pokud chcete provést jakoukoliv změnu ve vztahu k širší populaci, tak je potřeba jít minimálně alespoň z části vlastním příkladem. To znamená, jedna věc je, že máte načtenou hromadu literatury, ať už více nebo méně odborné, ale prostě máte něco nastudováno. A druhá věc je přenést to do praxe, protože mezi teorií a praxí existuje velmi často propastný rozdíl a naším úkolem by správně mělo stavět mosty mezi těmito dvěma světy. A já jsem svoji profesi už od dob, kdy jsem se ještě živil sportem, už ostatně někdy od začátku 90. let. Silovým sportem možná, jestli se nepletu. Prošel jsem si kariéru silových sportů, tak jsem vždycky experimentoval, protože je to vždycky o tom, že musíte zkoušet, co respektive jaký konkrétní výživový model vaší metabolické individualitě sedí, protože to, že existuje nějaký model nebo modely v množném čísle, ještě neznamená, že moje metabolická individualita bude reagovat správně úplně na všechny. Jinými slovy, ta tendence v dnešní době výživu personalizovat je něco, co jednoznačně kráčí správným směrem. Jinými slovy, já si celý svůj profesní život procházím různými testy. Takže vyzkoušel jsem kde co, s tím, že obrovská spousta výzev mě ještě čeká, a to proto, že pokud chcete získat jakoukoliv zkušenost, ze které si odnesete nějaké poznání, tak protože se bavíme o výživě a ta výživa by měla v nějakém rozsahu a nějakým způsobem ovlivňovat chování našeho metabolismu a tedy i zdraví, tak ono to nějakou dobu trvá. Ono to není o tom, že vezmete dietu, vyzkoušíte týden, dva a řeknete si dobře, tak jo, mám nějakou zkušenost, půjdu dál. Ono než se změní něco na metabolické úrovni u fyzického těla. Do toho, to není až tak úplně jednoduché, než se změní i vaše emoční vzorce a ty modely chování a do třetí se všeho dobrého, než nějakým způsobem a v nějakém rozsahu ovlivníte svoji mikrobiotu, dominantně střevní mikrobiotu, tak ono to trvá dlouhé měsíce a třeba u mikrobioty víme, že než tam dojde k nějaké změně diverzity, potažmo poměru mezi těmi klíčovými kmeny, tak to trvá rok a déle. Takže ty experimenty, které na sobě provádím, když už se takto na to ptáte, tak bývají vždycky minimálně 6měsíční, často i delší. Kdysi dávno, v dobách historických, jsem po řadě nějakých těch experimentů přešel k vegetariánství. Tam jsem zjistil, že mi to vyhovuje. Zůstal jsem u toho asi 12 let. Ten experiment se trošku protáhl a v průběhu té doby jsem vyzkoušel i dvouletou epizodu veganství. Popravdě, byť nerad o tom na veřejnosti mluvím, neb jsem si vědom toho, jak lidi velmi snadno bez kritického přemýšlení a tvorby názorů, vlastních názorů přejímají jakékoliv cizí modely, tak abych neovlivnil někoho nežádoucím způsobem ve vztahu k jeho zdraví. Ale musím přiznat, že to bylo zřejmě asi nejšťastnější období mého života ve vztahu k tomu, že jsem se cítil nejlépe. Bavíme-li se o uhubnutí, o redukci tělesné hmotnosti, tak ono je to ve výsledku, řešíme to skrze filtr čísel, vždycky o poměru příjem versus výdej energie, ale jakmile to přenášíte na talíř a pak to aplikujete do praxe, tak zjistíte, že ta čísla ne až tak úplně dobře fungují, to znamená sledovat ten jídelníček pomocí čísel zdaleka nevždy je výhrou. Řekl jste vlastně velmi důležitou věc, a to, že mezi teorií a praxí bývá často propastný rozdíl. My jsme se o tom bavili i před podcastem, že vlastně to, co přednášíte jako pedagog, tak chcete nějakým způsobem aplikovat do té praxe, aby to bylo reálně použitelné pro lidi. Já jsem to zmínil taky. Všichni tlustí lidi, nebo většina tlustých lidí, obézních lidí, ví, jak má jíst, ale nedokážou to. Takže otázka je jednoduchá. Jak to aplikovat do praxe? Jak lidi motivovat k tomu, aby se lépe stravovali, abychom lépe vypadali, abychom byli zdravější skrze stravu. Sponzory dnešního podcastu jsou společnost estetické a laserové medicíny
Petra Klinik. Výrobce pražské čokolády, čokoládovna Steiner a Kovařík. Inka Kolagen, čistý mořský kolagen na klouby. Rodinná firma Ilios, váš partner, který vám pomůže s energetickou nezávislostí i chytrou domácností. Společnost Chromozum, genetické testování DNA a střevního mikrobiomu. Děkujeme za podporu. Děkujeme, že nás sledujete. Celý rozhovor najdete na webu firstclass.cz. Staňte se předplatitelem našeho prémiového obsahu a získáte přístup do knihovny, kde najdete dlouhé rozhovory bez reklam a záznamy z besed a workshopů s těmi nejlepšími odborníky v Česku. Už teď tam najdete besedu s Radkem Honzákem, Marianem Jelínkem, psycholožkou Lucí Kolaříkovou nebo neurologem Martinem Janem Stránským a mnohem víc. A pořád pro vás připravujeme další seberozvojový obsah. Více informací získáte v popisku pod videem. Těšíme se na vás.